Já tě zabiju, ne, nezabij mě, prosím, vole, já mám XPčka. Jak se bojíš, že ho zabiju, bez lepší. Ještě... Tak se portni, no. Typo, za její skodí po jedné hodině 3 dny v Minecraftu pomocí fish. Hm, tak je po mně. A dát mu se... tak skoč dolů, ne? Au, chamo. Hej, to je dobrý ten žebřík. To tě hitl, ne? Já ho omylem hitnul, to jsem nechtěl. No jo, ale... OK, čau lidi, já jsem Kuča. Čus, já jsem Cezumen. A my vás vítáme. Podá ještě z Minecraftu. Dneska, co budeme dělat CZ? Hele, dlouho jsme tady tu série netočili, protože byla taková pauza. Jo, počkej, ale... vlastně, co to je vůbec za sérii? To je Brightland, přece ten známý server od Bright. Máte všechny, kdo tady točí, snad to dáme do popisku, že tam jsou všichni členi prostě. Lidí a vůbec nějaký neznám. Je tady hodně lidí, my jsme tady natočili 3 díly, každopádně dneska budeme chtít udělat průzkum, protože jsme s Kučou zjistili, že tady vůbec nevíme, co tady všechno je. Teda, jako. Na průzkum, jak říká Cezumen. Předem už chci říct, že já jsem našel jeden takový malý dungeon. Cezumen právě hodně ten průzkum připravoval, takže se máte na co těšit. Bylo to, že tam přichází takový, to je jedno. A každopádně, my jsme... Kámo, jsme vzal trader, vole. Jo, my jsme tady říkali ještě vlastně, já nevím, tohle je asi 3. díl. Kámo, tady nějaký týpek. Co a to počkej, ne, jo, to je ten tady nic není, jo, kámo. Každopádně, vlastně lidi neviděli a my tady s Kučou stojíme velkou bránu, že jo? To jste neukázal ještě ani, jo, to jsme, hele, to jsme podle mě měli, nebo... No my se to, jako já jsem to ještě neukazoval, jsem ukázal na komunitu, tady se tady bude velká brána, by the way, jo, kdyby něco. No my chceme prostě tady udělat si nějaký naše věcičky. Tady je vlastně hezká taková ta písečná oáza, dejme tomu. Jo, tam bude takový náš, takový hrádek. Městečko. Ale přijde mi jakoby, že zatím, jakoby, jak já ten mopek neznám, jo, já neříkám, že tady nic není, ale jakoby, jak já ho ještě pořádně neznám, tak z mýho pohledu třeba, když to porovnám s Lotrem, tak tam je toho pro mě, jakoby, z mýho pohledu víc, protože, jakoby, já fakt tady ještě nějaký ty věci neznám, ale... To se já zase dovolím oponovat. Cezumen to zná jako hodně třeba, ten tady zná všechno, takže... On vám prostě jako pak může jakoby ukazovat vlastně jako různý mimoženosti, protože jakoby já se přiznám, že třeba když točíme Lotra, tak tam to připravu spíš já a jakože já jsem expert na Lotra, ale zase třeba Cezumen expert na ten modpack, že vlastně jakoby Cezumen fakt tady zná hodně věcí, takže se máte na co těšit. Třeba tady je lano prostě, no. A třeba tady je tato ryba. Jo, kámo, vlastně to jsme chtěli nějakýho diváka pojmenovat podle té ryby. Tak prostě znova napište jméno. Ne, kámo, počkej, teď koukni na nějaký koment pod Bright a poslední koment pod Bright, prostě to teď přejmenuj, ať je to jako živě. Tak jo, tak počkej, tak asi... nějaký video pod Bright a vyber... A jaký to bylo video? Ten poslední s tím drakem a vyber první, jakoby člověka, co je úplně teď nahoře nejvíc a podle něj to dáme. Libor. Tady je Libor, tak. Okay. A jinak ten drak, jak jste viděli v těch záběrech, já vám je teď hodím, protože já jsem točil, když jste se mě nevěděl, tak tak ten drak trošku vyrost a... No trošku víc, že jo. On prejde nějak ochočit. On je ochočit, já jsem si to četl, když tady bude 3 dny a když mu hodíme jakoby maso, který vlastně není upečený, takže syrovou rybu třeba. Ale Kuča to zkoušel a ty to nějak hitnul, ne? Nebo co? Jo, ale jakoby kámo, já fakt na tenhle modpack teda osobně nejsem expert, ale ty asi jo, jakoby, takže tam právě i jakoby to... Já zase narodil pro ten modpack. Já vlastně jakoby nevím přesně, jakoby, jak toho draka jde ochočit a takhle, ale... Vím, já mám bakalář tady z toho. Vím, že jsem mu to dával rybu a on ji jako snět, ale nebo chočil jsem mu, takže z toho plyne, že asi těch ryb musí být víc. Musí asi být víc, no. A další věc je ta, že on na mě zaútočil, ale to bylo kvůli tomu, že já ho na ně zaútočil první a jsem ho omylem hitnul, takže doufám, že jako na mě už útočit nebude. Kam tady je luxusní výhled. No, dohýluješ masem, má liba 58 stolíček. No máš maso? Z 61. Dej mu chleba, počkej, já mu dám chleba. No asi nejde, ne? Musím maso, Maso, no, ale... Udělá nějaký zvuky, ale... No a lidi... Jako za zmínku stojí, že prostě když se tady kouknete, jak to u nás vypadá, tak tady ta brána, to bude fakt hezký. Tamhle ty píseční věci, kam tady to bude hezký, no. Ukáž, no, jako ta brána bude určitě hezká. Ale jumpu to tam do toho. Počkej, kámo. Já taky jumpuju. To si já já to jumpnu! Ty jsi to dál? Já jsem to jumpnul, no. Cože? To jak? Prostě se nepíkal, ty jsi snad hodně mimo. No, jak jsi tam mohl trefit? Jakoby o blok, no, o 2. Máš 4 bloky. Každopádně, my jsme chtěli dělat ten průzkum, že Kuča říkal. Jo. A já jsem se tady byl podívat. Jo, co jsem ten průzkum jakoby připravil, takže přibližně ví, kam půjdeme. No, jakoby já vím, jo, a počkej, co se ještě tady taková jeskyníka, koukej. A tam jo, tady je schyn. Jo, by the way, Kučo, víš co to tady, to je tady bude koryto, to jsem tady kopal sám jako. Kamo, fuj! Koukej! Fuj! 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 To je nějaký ten šváb, nebo? Šváb. Kamo, fuj! Zabij ho, ne? Já pojď ho zabít. Kamo, debil. Příště, co bychom se mohli poslat nějakýho jakoby experta většího na modpack, i když zase nevím, jestli tady nějaký expert větší než CZMen, mohla by to být možná být Bright. Majitelka serveru. Což je majitelka jakoby serveru, takže bylo by fajn třeba si ji klidně pozvat a ona by nám tady ukázala jako nějaký vychytávky. Yes. Ten šváb. No, nebo vy můžete psát do komentářů ještě, protože určitě to třeba sledujete u někoho jiného taky. Jo, to byste mohli, protože vlastně vy to sledujete hodně. Ale jakoby je pravda, že CZMen jakoby zná tady vychytávky, takže v pohodě. Říkám, mám bakalář, ale koukej, tady nějaký ten. Já tam nejsem, já nemám točky, takže tak se tam nechtěl chodit. Kámo, tady extrémně zlata třeba, jako jo. Nebo to zkusit. Kámo, co to je? Kámo! Kámo, tady vedle ten. No jo! Kde se tu vzal a ten tu trader. Bude trader. Jo, ty si obchoduješ. Klikni na něj, kámo. Kámo, ten dává, cože? Koukej, za 1 iron ore, 2 iron ingoty, to je hodně dobrá nabídka. A mám malinký baťušek rostomilý. Kámo, a za dvě gold ory, 3 gold ingoty, kámo, to se vyplatí u něj obchodovat. Tak jsou, počkej, zakopem ho tady někde. A to musíš mít ten silk touch, jako aby si to vlastně. Počkej, tak ho tady podkopem, počkej, já jsem do toho hodil. On se despawne, kámo. Nedespawne. To nemá cenu, to se, myslíš, jo? Ten se bude despawnovat. Tak pojď, to jsem ho takhle zakopal tady. Jako podle mě se fakt bude despawnovat. Pojď za mnou. OK, můžeme teda jít, co teda má plán? A ty už to myslím, že první díle našel, ty jsi tam nebyl podívat, já jsem se tam byl podívat, jako jen tak namátkově a je to docela zajímavý, nebo nevím, já jsem dělal něco, ale doufám, že to najdeme. Byli jsme tady už někde na průzkumu, my jsme byli trošku dál tam u toho stromu, veď, jak ten strom celý spadl. Napravo byli jsme ještě nalevo a tam přece na nás, tam nás zabili, že jo. Kde jsme těžili to dřevo, jak to spadnul celý server z toho. A to ještě nedotěžený, no. No jasně, no. Ta poušť je hezká, ale. Nice. Hele, mám to, kámo, nice, mám to kousíček, já jsem myslel, že to je něco dál. Jo, ta studna, no, a neukazovali jsme to už. Ne, asi ne, co? Protože já si byl, co jsme našli tam byli. Za kamerou, viď? Ta kamerou jsme to našli, ale ono, jakoby, když tam potom podíváš, ono to je tak jako ledáká studna, že jo, protože oni tady jsou miliony vesničanů prostě. Počkej, co? A jakoby, tam jde o to, že já nevím, co tam je dál. Já právě Maxwell jsem se byl podívat takhle. A vlastně můžeš trénovat. Kámo, to je nějaký jako tam, co to je? Vidíš, a tady máš prostě tady štít. Nic není, kámo, v tom odpeku. Nic tady není, prostě. Tady jsou knihovny! A to jsou hodí mega. To by se mi ironicky, ale... To je tady, to, kámo. Počkej, já mám sekeru. My jsme si dělali tam nuž, jak nevíme, co tady všechno je, tak jsme si... Hej, tady je čestka. Nebo spíš já, tak já jsem si dělal srandu. Pojď se podívat. Já jsem si dělal srandu, že jak tady neznám ten modpack. Já už mám plný inventář. Takže tady nic není, protože z mýho pohledu, jak to neznáte, tak prostě pro vás tady fakt jako nevíte pořádně, co dělat. I když CZMen jako ví, ale já ne. Tak si dělám srandu z toho, že tady nic není. Koukej, ta knížka, kámo. OK. Vidíš, co to je za knížku od Ety? Fajn. Hele, tam byl Iron Golem. Kámo, a ty torčky nejsou nějaký jiný, nebo se mi to zdá? Ne, tohle to vemem, kámo. Tyhle... A jsou trošku jako bílejší. Kámo, tohle pojď vzít, že jo, to jsou nějaký ty... Ukáž? To jsou jakoby ty, ježíš, mě vypadl český název. Lanterna. Kámo, tady je farmář! Je tam farmář? S tím jde obchodovat, no. Tak to je tím pádem jenom jakoby nějaká ta... Kámo, meloun, který vypadá úplně jinak. Ty jsi šel tam dolů? Jo, ty já mu to jdu vyrabovat prostě, sorry, kámo. Ty jsi tady, no. Já mu to, kámo, jdu vyrabovat prostě chudákovi. Tady je prostě stůl. Já ho omylem hitnul, to jsem nechtěl, kámo. Tady nic není, máš. Kámo, já mu vyraboval zahrádku. Já se omlouvám. Jo, tady jde, kámo, vlastně tohle dělat, jo, to je... No jasně, no, boumí, no. Hej, a on, kámo, já mu zničil tu zahrádku. Nemáš nějaký točky. A jak jsem mu zničil tu zahrádku, tak on už není ten farmář, jakoby. Není farmář, jo. On mu to zmizl, anebo tady někdo jiný, nebo utek, já nevím, kámo. To je hrozně moc, ale jako je tady, jak říkáš, je tady perfekt. Ježiš, to jsem nechtěl. Jakoby jsou tady chleby. Já jdu jenom nakrást tady ty věcičky. Já vezmu prostě jenom jídlo. Já jdu nakrást, no. Hele, štít, tak to se mi hodí. Jo, tady je farmář. On tady prostě pro celé větví. No, jakoby nejsou tu nějak to. Hele, banery, ale ovšem. To banery vem. S tím nemůžu obchodovat zase. No dobře, tady je taková podzemní vesnice spíš. 18, kámo, 18 vln. Pozor, 18 vln za jeden emerald. To bychom měli tady jako. 18 vln za jeden emerald, to je docela dobrý. Já tady zatarasím, protože tohle by se hodilo jako ho mít jako obchodníka. To je zadarmo, no. Že jo? Protože to máš emeraldy a za ty emeraldy potom tam chodí ty tradeři a tam se kupují ty věci. Uděláme si prostě ovce, že jo? Yes. A kamo to by bylo dobré. Ale tady nic není už. Takže jakoby já jsem asi už dokončil tady tu. Jo, počkej, já nesmím ničit tohle, že? Já můžu zničit ty banery. ale ne, nesmím ničit, nesmím. Myslíš, že to je takový vězení pro ty vesničany spíš. To je prostě jejich kámo, ale jako... Jo, čau, ty jsi tady. Jo, ty jsi za Taraso, takhle, aha, tak počkej, Jelka za Taraso. Já mu zničím ty banery, chudákovi. Tak. A co tady, co tady, já tady, kámo, tady je co na malování? Koukám. Ne, je to za ty banery. Protože on podle mě by se pak despawnul, jakoby ten. To je pravda asi. Jo a vidíš to, 18 vln 1 emerald, to je zadarmo. To můžeme vzít nějakou ovce. Oni mají jména, Alina. Karma, kam oni rozcházejí. Projdi rychle. On mě tady blokuje, já nemůžu tu chodit. Projdi. Dobrý. Já to zatarasím. Aha. Tak. Dobrý a... Tady, no, tady už nic není. Obchodovat, jakoby, no. Já to je nějaký zajímavý strom, tady jsme kámo nebyli, To tam jde prostě. Ale hej kámo, bacha na ty TNTčko, hlavně tam nejumpuj, ty dole jsou ty TNTčka. Yes. Tak ty jdem, aspoň něco. No to nejsou TNTčka. Jo, jsou to TNTčka, ale on to vypadá nějak jinak. To jsou piraně kámo. Piraně ne. A tady jsou, ty jak se tomu říká? Hele. Jo, ten krab. No jo, ale jak se tomu říká v češtině, že jo? Jo, lobster, jo počkej, to není to, ježiš, to je lobster, to je hummer, ne? Hummer. To je docela hustý bám tady to, každopádně. Hele, tady něco postaveného, to tady asi... Jo, je tady to město, koukej. To je ono, kámo. Vidíš to? Jo, ale já si myslím, že v tomto městě... Kámo, co to bylo? Au. To zvuk. Že jestli tady někdo už nebyl třeba u nás, protože tady jsou otvírané věcičky, že si nám to tady už někdo nevyraboval, víš? Jo, je to možný, ale kámo, tady nás zabijou, pozor jo, oni tady jsou hrozně silný. Hodně silný. Kámo, já si hned můžu udělat krumpáč, díky bohu. Tady se tak se udělali, a počkej, tady se něco aktivovalo, kámo. Jen nemám to. Co to? To je v pohodě, to je slabé. Ty na mě spadnu prostě. Hele to, počkej, dřevo. Tam nahoru. No, kámo, tady jsou spawnery totiž. Tam nějaký čaroděj, on střílí. A jo? Ilužit, no. Pomoc. Ne, zabij. Ne, on tady po mě střílí ještě někdo. Easy. Kámo, pomoc. Já to zapil. Pomoc, tady po mě furt rozstřílí. Čau, tady je to creepy docela v tom městě. To je. Tady fakt nic není, ale. Ta česta. Kámo, tak to bylo hodně creepy tady to. Jako jo. Kde seš? Tady nic není. Takže vlastně nebyl vypadá, když jsme nehráli dlouho. Tady prostě to, jak jsme nehráli dlouho, tak to úplně doženeme jako jenom z jednoho města. Nice. Kámo zase, prostě úplně milion ironů. A jsou tady melouny, nice. I ber, i knihovny. Nahoru můžu jít víc. To se jako hodí, no. Tam nic není. Jo, kámo, tady jsme z toho melouny, borci prostě. No. A jdu na druhou střechu, počkej. To je jak Assassin's Creed tady, prostě. Máš nějaký bloky? To jump tam nějak. To nejumpreš, kámo. Koukej. Hoď ještě jeden. Nemám. Hohoho. Oh! No, svál, jak se předveď. Ten to nedá. Divím se. To je jako... Sám tomu nevěřím, jako. Tam budou ty. No. Kámo, a zase, tady je to úplně milion. Tak. Ale tady jsou, kámo, nějaký pavučiny. Máš torčky? Nemám. Kdybych je vzal. Tady počkej, já si udělám styky. A jdu dolů. Jumpovat. Tady to není, nice. Oh, diamant! A tady se zvem přehlídnul, to. Tu bednu. Kámo, tady je armor nějaký hustý, koukej. Kámo zase, milion iron, milion. Tady máš vestu. Jo, tu jsem taky měl teď, no. Nice. Tam byly ty, a zase goldy a takhle. Tady je to fakt hodně, no. Kámo, tady je to fakt hrozně, tady bude další česta, no to vidím. Oh, skeleton. Ještě žáme ty nějaký věci, aspoň by asi jsme hned umřeli. Jo, jakoby tohle už docela dáváme tady. No a zase kámo, tady ironu, prostě goldů. To by jsme nevytěžili prostě v dole tohle. Ano. Tady je to fakt jako hodně, no. Já si myslím, že to moc vzácně nebude, ale... Jako iron a tohle? A tak hodí se to na jiný věci, že jo. Hele, to je nějaká secret místnost a zase prostě goldy. Obilí, no super, no. Uděláme si ironovej. A postel si taky vemu rovnou. To se vem, no. Tady je creeper, tady je hodně creeperů. Okej. Kde jsi? Jo, ty jsi tady. Jo a jo. Jejda! Bum! Oh! Ty kráso! To vylítlo do vzduchu. Tady je měst, tady je postel. Jo, zase. Kámo, teď se někde nahoře hezky takhle. A zase, kámo, tady úplně tak... Ježiš, my to nemáme kam dávat prostě. Já nemám, no. Kámo, nějaký kachní vajíčko. To máme taky, to asi nemá cenu brát, si myslím. Já to beru, to je hustý. Ježiš, creeper. Jum. On neničí bloky, ne? Pojď do té velké věže, pojď prostě do té velké věže, kam. No kámo, zdrhej! Zdrhej, ty kráso! Co tam je? Já nevím. Prostě extrémně se tam, kámo, tam se to naspawnovalo úplně extrémně. A jo, zdrhej prostě, kámo. Je to za tebou, Širo, pojď, zdrhej, utíkej. Já nevidím, já mám to, já nevidím. Jo, počkej, pojď za mnou, rovně, běž rovně. Já nevidím, kámo. Běž rovně, do vody, skoč do vody, kámo. Jo, dobrý, kolik toho tam bylo. No lidi, příště budeme prozkoumat, takže co se? Tak jo, mějte se hezky, dejte like, odeběr zvoneček, sledujte nás na Instagramu a mějte se a čus. Ahoj.